začneme hned tím, co asi každého z vás trápí, a to představení první řečnice Lucie Ráčkové, která studuje doktorát na Recetoxu na Masarykově univerzitě v Brně. A když říkám to, co vás všechny trápí, tak se budeme bavit o stresu. Lucie, je to tvoje. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych vás dneska chtěla provést jedinečnou cestou, a to je cestou do komplexního světa stresu, lidského výkonu a revoluční metody pro měření stresu založené na principech termodynamiky. A kdo ví, co je to stres? Já, když se seznamuju s novými lidmi a říkám, že studuju stres, tak mi často odpovídají, no tak to musíš studovat mě, já ho mám strašně moc. Stává se mi to fakt skoro pokaždé. Zrovna v dnešní době žijeme v velmi rychlém tempu. Jsme často pod tlakem nějakých deadlineů v práci. Jsou na nás kladeny požadavky z rodinného života. A digitální doba nás neustále bombarduje nějakými informacemi. Stres se prostě stává skoro synonymem pro moderní existenci. Problém ale nastává, když chcete stres měřit. Protože abyste mohli něco změřit, tak to musíte umět popsat a přesně definovat. Zkuste najít někde jednu jedinou správnou definici pro stres. Já se vsadím, že dostanete řadu různých definic od různých odborníků, kterých se na to budete ptát. Ku příkladu, první definice stresu přišla v roce 1936 od maďarského lékaře Hanse Seliho, který řekl, že stres je nespecifická reakce organismu na nějaký nárok. Jeho definice není moc konkrétní. Zhruba o půl století později nám psychologové a kognitivní vědci vysvětlili, že to právě mozek vyhodnocuje situaci. A pokud nazná, že ta situace je nekontrolovatelná, anebo přesahuje naše schopnosti se s ní vyrovnat, tak vyvolává stresovou reakci. No a nakonec stres musíme brát i v kontextu kulturním. Dám příklad. Některé kultury jsou, si dávají hodně důraz na to, aby byly časově přesné a mají rádi jasný harmonogram. Pokud se jedinec takovéto kultury dostane do země, pro kterou je zase charakteristická časová flexibilita, no tak to na toho jedince může působit značným stresem. Stres ale není doménou pouze člověka. Stres prožívají i bakterie anebo rostliny. U těchto organismů stres vyvolává kaskádu metabolických molekulárně biologických reakcí, které mají za cíl ochránit tento organismus před proměnlivým vnějším prostředím anebo třeba před predátory a škůdci. Stres totiž vznikl evolučně jako mechanismus pro ochranu života. Hezky se to popisuje na nějakých příkladech ze zvířecí říše. Predátor honí kořist, protože se musí najíst, aby mohl přežít. Zatímco kořist zdrhá predátorovi, protože se nesmí nechat sežrat, aby mohla přežít. Ať už jsou motivace různé, tak ta stresová reakce, která pomáhá přežít, je furt stejná. Zvyšuje se díky játrům hladina krevního cukru, zrychleně dýcháme a srdce začíná rychleji bušit, proto aby co nejrychleji donesly ty živiny a ten kyslík k těm svalům. Stres ale také některé procesy zastavuje. A znamená třeba trávení nebo reprodukci. Tyhle věci můžou počkat, když mě zrovna honí lev. Případně také energeticky náročné procesy, jako je růst organismu, nebo oprava organismu, anebo imunitní reakce. Prostě když mě honí lev, tak vyležet chřipku můžu později. Potřebuji nejprve zdrhnout. A když vám teda takhle ukážu všechny ty reakce toho stresu, tak jak byste ten stres změřili? Ono to totiž fakt není tak jednoduché. Do dnešní doby jsme měli různé nástroje. Některé jsou založené třeba na otázkách, jako jsou dotazníky nebo rozhovory. Tak se můžeme dozvědět, co si daná osoba o tom stresu myslí, jak to vnímá. Nicméně to je hodně subjektivní a také to sebevnímání podléhá řadě zkreslení. Můžeme třeba využít nějaké metody založené na pozorování. Čímž se ale omezujeme pouze na vnější projevy stresu. Vůbec nic nám to neřekne o té vnitřní dynamice. A tak je to dost časově náročné. Objektivní metody založené na měření stresu, jako je třeba srdeční tep, pocení nebo biochemické analýzy, nám zase ukazují jenom malou část z té celé komplexní systémové reakce stresu a zároveň ten indikátor není jenom stresový, ale je ovlivněný i řadou dalších procesů v tom organismu. Navíc
tyhle metody nejsou moc použitelné v praxi. Pokud vás zrovna loví predátor nebo se nacházíte v nějaké ryze komplexní a rychlé situaci a potřebujete přímo v ten daný moment vědět, jak na tom jste, tak prostě není čas na otázky ani na odebírání krve nebo slintání do skumavky. Tady tento problém toho, že teda jak máme definovat a měřit stres, tohohle problému se ujala moje vedoucí, paní profesorka Dobrovolná, Julie Dobrovolná z Masarykovy univerzity se svým týmem. A pro inspiraci si šli k docela nečekanému zdroji, a to jsou ty principy termodynamiky. Možná si říkáte, co má termodynamika, tedy věda, která se zabývá přenosem tepla a energie společné se stresem. Pro odpověď na tuto otázku můžeme jít k naprosto základním principům, které řídí život všech živých organismů, a to včetně člověka. Když se dostanu do stresu, moje tělo musí se vyrovnat s tím stresem a k tomu spotřebovává energii. A energii, který tímto procesům získáváme v podobě potravy, tam je uložena v chemických vazbách. A k tomu, abychom ji mohli převést na něco jiného, tak potřebujeme ještě kyslík a vodu. Pak to přeměňujeme v různé ty molekulární biologické procesy. A odpadní látkou v této rovnici je třeba oxid uhličitý, voda a energie přeměněná v teplo. A to je právě něco, co se rozhodli v týmu profesorky Dobrovolné změřit. A v podstatě ta nová rovnice, která počítá stres na základě tady těch termodynamických zákonů, tak využívá měření toho oxidu uhličitého a tepla z pokožky. Na základě toho vypočítává tu hladinu produkce entropie v daném momentu. Při tom měření také sbíráme informace o okolním prostředí, jako je třeba teplota, proudění vzduchu a tlak. Vy za tady těch nějakých podmínek, že je třeba, já nevím, 22 stupňů, je tady normální tlak a moc tady vzduch neproudí, tak máte nějakou ideální produkci entropie. Co bychom měli najít, když byste prostě byli v rovnováze? Nicméně, když budete ve stresu, tak se ta vaše produkce entropie může zvýšit. Tam třeba příklad. Budu běhat na běžící pás a za daných podmínek, za dané rychlosti, mojí výšky váhy, pohlaví a tak dál, budu mít nějakou produkci entropie. Ideální. Nicméně, když budu pod stresem, tak se ta produkce bude zvyšovat, protože vlastně tam ty procesy budou probíhat. A v té rovnici právě vypočítáváme rozdíl mezi tou ideální a tou naměřenou reálnou produkcí entropie a tím se kvantifikuje ta stresová zátěž. V tom spočívá ta nová metoda, která má tedy daleko sáhlé a celá významné implikace. Tuhle tu metodu můžeme použít například ve zdravotnictví pro lepší monitorování pacientů, kteří se nachází v nějakých kritických stavech. Díky tady této rovnici bychom mohli dříve predikovat to, že se začnou zhoršovat a lékaři můžou dříve zasáhnout. Případně tuto metodu můžeme použít u zdravých jedinců, například sportovců, kterým můžeme pomáhat maximalizovat jejich potenciál na hřišti nebo kde zrovna tu aktivitu provozují. Případně to může být použito i pro jiná povolání, která jsou velmi náročná, jako je třeba astronautika. A tady tento konkrétní use case dal vzniknout spin-offové společnosti Entrant, kterou podpořil business inkubátor Evropské kosmické agentury. Díky tady podpoře ESABICu jsme mohli vytvořit prototyp, kterým jsme mohli měřit ty indikátory, které potřebuje ta rovnice. A ten prototyp jsme testovali třeba jednak v laboratoři, ale i na Antarktidě nebo na cvičných vesmírných misích. Dalšími kroky, samozřejmě jako každá inovace, ani tato nepřichází bez svých výzev, takže se musíme nyní potýkat s různými technickými problémy. Se na základě těch naměřených dat zase optimalizujeme tu rovnici. Nicméně ten benefit, který tato vize přináší, je daleko sáhlý, přesahuje prostě hranice vědy, může opravdu pomoct naší společnosti, může pomoct jedincům, aby byli zdravější, případně pro ty ambicióznější, aby toho dokázali ve svém životě více. Na závěr bych vám tedy chtěla předat jednu myšlenku. Stres je nevyhnutelnou součástí našeho života, ale to neznamená, že nám musí bránit v štěstí a v prospěchu. Díky tomu, že hlouběji prozkoumáme stres a jeho mechanismus, tak můžeme pochopit a využít tento mechanismus k tomu, abychom posilovali svoji odolnost
abychom získávali ze sebe větší potenciál a podpořili naše štěstí. Takže určitě se vydejte na cestu pro zkoumání vlastního stresu, protože já věřím, že vám to otevře dveře do zážitků, o kterých jste si nikdy nemysleli, že je můžete zažít. Děkuji. Lucko, ještě než tě propustím, jedna rychlá otázka. Mě by zajímalo, jak jste se popasovali s tím měřením stresu, když člověk má celou tu věc na sobě. Jako, neuvádí ho to taky do stresu? V tomhletom ohledu je takový termín habituace. A to je třeba takový proces, kdy ze začátku je třeba v šoku a musí se adaptovat, a když se adaptuje, tak už to tolik stresující není. Takže když jsme měli to měření třeba na Antarktidě, já jsem je tam měřila několikrát, takže vlastně na začátku se jako polekali, to je hrozně náročné, já jsem jim pak říkala, že to vypadá tak náročně, ale zase tak hrozný to není. A pak když už jsem je měřila po několikáté, tak už opravdu prostě to brali jako součást a samozřejmě to může být pro někoho nepříjemné, ale myslím si, že to nebylo až tak drastické. A kdyby to bylo nepříjemné, tak oni měli samozřejmě šanci neparticipovat. Já jsem jim říkala, že to je dobrovolný, takže jako... Nemusíte. Dobře, moc krát děkuju. Tak to byla Lucka Ráčková. Děkuju.